Dámy a pánové, možná jste už viděli Beckyho opovážlivé video, kde mi oficiálně vyhlásil válku. Video, ve kterém lhal jak vám, co jste ho viděli, tak i členům svého odboje. Vyprávěl tam takové lži, že se k něm musím vyjádřit. A proto se na části tohoto videa podíváme a vyvrátíme všechno, co Becky řekl. Ještě před samotným videem bych zde chtěl sdělit legendu o Zortíkovi. Ten se na serveru veřejně objevoval pouze předtím, než jako starosta byl zvolen Hestrank. Ten se mu ale už od samotného začátku vůbec nelíbil a proto se klidil do ústraní, kde si veselé po dobu několika týdnů farmařil. Jenže díky všemu dění na serveru a postupně se stupňující krutovládou Hestranga už nemohl nadále klidně spát. Tady v té části Becky tvrdil, že Zord se stáhl do ústraní hned potom, co jsem byl zvolen starostou, jelikož už tušil, že to nedopadne dobře. Jenže celý měsíc, kdy se tedy neukazoval, probíhal dobře. Až skvěle, řekl bych. Byl jsem ukázkovým starostou, vyřešil jsem všechny problémy, stavěl jsem a udržoval jsem mír. A ještě řekl, že nemohl vydržet stupňující se krutovládu. Vždyť celým měsícem konal vše zájmu lidu. A náznak krutovlády se stal pouze jednou, a to když jsem zničil domy členům serveru. Byla to jediná chyba, ne krutovláda, a já nevím, proč Becky takhle mluví. Všechny chce poštvat proti mně, a proto vypráví tyhle ty lži. Po události, která se stala na pondělním streamu, jsem neměl na výběr. Jako velitel jsem totiž potřeboval pořádné místo, kde se společně se všemi členy ubydlí. Všimnou, tak se bude jednat o takovou hlavní konferenční místnost. A to znamená, že jsem pro všechny udělal židličky. Tady budu sedět já, po mé pravici Maty a levici Diamond. Další věc, kterou jsme mohli z Beckyho videa vidět, je ta, že Becky má někde na ostrovech uprostřed oceánu svoji základnu. A ano, slyšíte dobře, jeho základnu. Viděli jste, že on sám si pro sebe nechal v hlavní místnosti vystavět trůn, dokonce větší než ten můj. Říká, jak existuje odboj proti mně, proti mé vládě, že jsem se sám korunoval, že to nemůžu, ale co on sám vlastně dělá? Nemělo by to v odboji fungovat tak, že si jsou všichni rovni? Tady to asi tak nefunguje, protože Becky se nikoho neptal. Nebylo žádné hlasování o tom, kdo bude vůdce. Neměl žádné předpoklady k tomu stát se vůdcem a sám pro sebe si moc uchvátil. Přidal k sobě ještě Diamonda a Mattyho, ale co ostatní z odboje? Jsou pro Beckyho bezcení? Budou si tam jen tak sedět a zhlížet na ně z vrchu? Tak v čem se tedy liší ode mě? Je naprosto stejný. Sám se korunoval na vůdce odboje, stejně jako já na krále. A proto nevidím důvod, proč by měl být on v právu. Očividně chce moc a jeho trůn to dokazuje. A tady je vidět, jak moc velký je to lhář. Pojďte za mnou, tady takhle vyjdete, tady se otevře pisten a tady budou bydlet tyto tři lidi. Mají tady krásně tři postele, čestky, myslím, že jim tady nic neschází. A po mý levici budou bydlet všichni. Ten si klidně nechci zriku, ten je pro tebe, abych tě uvítal v novém domově. Také po samotném vstupu do této místnosti si, když budete trošku obezřetní, můžete všimnout těchto vstupů do podzemí, kde jsou postele pro nějaké návštěvníky, kteří se zde vyskytnou, ale nepředpokládám, že by se k nám. Ale to podstatnější je přesně tady, protože je tady výtah. A teďka pozor, ještě tam nechoďte. Výtah vede až na samotnou věž, ale tam se nechcem dostat a chcem se dostat do toho. Dámy a pánové, odsud budeme moct vždycky hlídat tuto celou základnu. A s tím se pojí i jedna věc. Napíšem si a rozvrhneme si směny. A to tak, že každou hodinu se zde budeme střídat a vždycky to tu někdo bude hlídat. A to z toho důvodu, že se bojím, že Trospy bude mít nějaké nelivé plány a bude nám to tady chtít zničit. A dámy a pánové, jelikož už máme skoro všechno, kromě věcí, tak Zorte, řekni tu poslední věc, kterou si tady udělal. Jo, to jsem si chtěl nechat nakonec já, protože to je opravdu nejlepší. Určitě jste si všimli tady těchhle z těch prázdných míst tady uprostřed toho stolu. Protože já když tady zmáčknu tajný tlačítko, o kterým budeme samozřejmě vědět jenom my, tak se otevřou takový tajný dveře dolů. Já to zkusím, tam může to. A zde se vybavíme na válku, která se nejspíše bude konat, protože Hestrank bez ní asi nic jiného nezmůže proti nám. Takže,
V Českách se nic moc nechází, kromě stavebních materiálů, ale tady v těch barelech je plno raketek, poušnů, water bucketů, zlatých enchantovaných jablek a všechno si poberte a pojďte se vybavit. V této části videa jsme mohli vidět, jak jeho pevnost vypadá, jak vypadá obrana či sklady. Ale stejně mi to nestačí, protože nevíme, kde se pevnost nachází. Na konci minulého videa jsem vyslal zvěda, Trospiho, aby vypátral, kam se Becky a ostatní uchýlili, a on to zjistil. Pojďme se tedy na jeho hlášení podívat. Takže Astrengo, ty víš, kde by mohly být, nebo ne? No, mají to někde u moře, pravděpodobně. No, a mělo by tam být hodně torček, prej. Hodně torček? Jo, to vypadá jako ono. Jo, tak jsem to asi právě našel. Výborně, no, tak to nebylo tak složitý. Ok, tak to teda jsem moc daleko nesnoval. A tam někdo byl, vej, tam někdo byl. Tam někdo je? Počkej, já jsem raději čas plit. What? Jo, taky někoho vidím. Jo, kámo, tam jsou asi tři lidi. WTF, co tady dělá? Jdele. Ne, nestřílej! Teď jsi prozradil! Jdi dovnitř! Jdi dovnitř, jdi se podívat, jak to tam vypadá. Neví o mě. No věděj o tobě, viděj tě! Ty jsi úplně... Trospi, musíš jít dovnitř a musíš to prozkoumat, co tam všechno mají. Nějak se tam prokopej prostě, ale bacha, ať tě nechytnou do nějaký pasti, nebo tak nějak. Jo, jsem asi tady. Počkej, tady. Takhle. Jo, jsem tam. Ok, no tak, výborně. Ok. Díváš se? No já se dívám, ale tohle je... Tady nějaká místnost, dolů. No to je ta hlavní místnost, ale... OK. Ale asi tě viděli, Trospi. No viděli mě, já vím, ale... No už jdou sem, bacha. Kam mám jít? No prostě někam jdi, tady to je slepá ulička. Okay, rychle pryč, sakra. Ne. No a co... Počkej, okay, tak se zkus prokopat někam, nebo... OK. No dobrý, tady je nějaká... Kejvka. Tak co mám dělat dneska? No, neměl jsi si vůbec ukazovat, no to je problém, teďka tady musíme vyřešit. Takže my nevíme, já jsem slyšel, že tam mají někde nějaký sklad. No, oni jsou tady, výborně. Sklad? Musíme se dostat do toho skladu a něco jim sebrat, nebo podívat se aspoň, jak to tam vypadá a jak se tam potom dostat. O, Maty, bacha, má strenčku. Má strenčku. To je výborný tohle. Já mu hrozně moc beru, on se mě bojí. No tak hele, jdi dolů, tam bude někde ten sklad. Sklad. Okay. Tady někde, jo. Určitě. Prokopej se někam dolů. A, jo, nějaký redstoney. Jo, tak já půjdu. Okej, no tak Já to se nechci ničit. Ne, hoš, dobře, jdi dokoliv. Okej, tak jdou po mě, já jsem. Trospi, prostě musíš nějak zdrhnout teďka. Nebo, jo. Nevím, jestli se do toho skladu ještě dostaneme, to asi. Becky tady je, uteč, dělej, ježiš, běž, rozkop to klidně, rozkop to! Dělej! Zastav to! Kámo, já chci, no. Dělej, jdi pryč, jdi ven. Hele, tak teď, počkej, dělej, jdi jakoby uteč a vrať se obloukem. Prostě uteč, nemáš elitru, dělej na secí, uteč a vrať se prostě oklikou jako. Tady je Maty, nebo Becky. No, tak to je výborný, to je Becky. To je Becky, to má moc dobrý věci. Tady má to tajného skladu nějak, jo? No. Ten sklad by měl být po tou trůní místností jakoby. Takže se prokopat nějak. No jo? Asi to budeš muset jako risknout nějak. Tady jsou tlačítka nějaký. No jo, ale co ty tlačítka dělají? Trospi, nesmí tě zabít hlavně. Já vím. Jako jestli budou mi tvoje věci, tak já nevím, co budeme dělat. What? Tady to bylo. Okay. Ale tak to mohl zničit. Vždyť je to jedno, není to naše. To je pravda. Oni hrozně moc. Dělej. Zniš to. Co tady je? Zastav to. To je ten sklad. Mají tady něco v těch čestkách nebo ne? Mají. Mají tady nějaký... Okej, hele, rychle musíš něco... Oni tam mají tolik poušnů! Jdi nahoru, nebo... Tady to nemá cenu, vrátíme se sem později! Jdi pryč! A zastav jim to, až pojedeš! Dělej! Trospi, zastav jim to, zastav! To prčit! Ty vogo, jdi pryč, dobrý, úplně, dobrý, uleď! Kašli na to, jdi pryč prostě! Mně nejde letěc. Já jsem nejde a letím pryč. Jdi prostě jinam, do prčic. Okay. Tak, a teď konečně víme, kde je, jak se tam dostat, víme, jak je jeho pevnost hlídaná a tak podobně. Nicméně, co se ještě týče jeho videa, zakončil ho tímhle způsobem. Konečně po dlouhých dobách nejistoty zde můžu oznámit, že kdyby byla válka,
Tak jsme připraveni. Takže Becky, očividně chceš válku. Očividně chceš bojovat. Říkáš, že jsi připravený, ale jak se můžeš připravit proti králi? Králi, který vládne celému serveru. Toho, co máš ty, zdaleka nestačí na to, co mám já. Mám svoje lidi, mám svoji armádu, mám hrad a jsem připraven bojovat. Chceš válku, Becky? Chceš ji? Tak pojď, protože já jsem král, já jsem vládce a dokážu to v boji. Porazím tebe i ostatní a pak vám nezbyde už nic jiného, než se přede mnou sklonit. Mám takový pocit, že válka začala.